Já vás vítám, děkuji vám, že koukáte zrovna na mě a dneska si ukážem, jak vylousknout vlašský voříček. Budeme k tomu potřebovat jedno vysloužilé ložisko, nejlépe 6208, který je dostatečně velký a můžete s krytováním nebo bez, já jsem teďka použil bez, protože co jsem našel, tak co jsem vzal. Budeme k tomu potřebovat na další plyžový pořádný kladivko, plyžový proto, aby jsme se zbytečně moc neuhodili do prstů, kdyby náhodou jsme to chtěli držet rukou. Ale od toho tady máme super ložisko. A pak následní voříšky, který budeme pak rozloupávat. Voříček vložíme do dírky ložiska, který je dostatečně těžký, aby nám prostě nemohlo nikam utíct. A pak použijeme teda toto kladivko, přidržíme jen tak lehce ložisko a 3, 4 úderama menšíma rozlousneme krásně takhle voříšek, na který se můžeme právě podívat. Voloupeme hezky a vidíte, že voříšek máme takto krásně v celku. Sundáme jenom toho čebrlika a máme takhle krásné 2 jadýrka vlašského ořechu. No pak jednoduše vyhodíme, takhle smeteme do stolu a je prázdný. A zbytek můžeme vyhodit takhle do koše. Já vám děkuji, že jste mě shlídli, já to tady po sebe uklidím a někdy příště. Čau.